3, start. Vždycky se našel někdo, kdo uměl mlátit do piana. Vždycky se poštěstilo získat umělce, který znal rozezvučet struny klavíru. Dobrý. Přitom to samý, že? Dobrý večer. Ahoj, nazdar. Vítajte. Vesně tak. Však? Alebo se mýlím zase. Viděli jsme ty plakáty, na nich byla píše bez hlasů, jako to bývá u skinheadů. Skinhead O'Connor je skinhead, tak na to pozor. Skinhead O'Connor je skinhead. Oj, keď jsme počuli v rádiu, nebylo v tom ani trochu punk rocku. Oj, nesak kričel ani raz, ani raz nebylo tvoje barvý klas. Skinhead O'Connor, skinhead, pozor. Skinhead O'Connor, skinhead. Dobrý večer, ahoj, nazdar. Vítajte. Dnes máme Vladí na ládí opravdu rozporuplné skupiny. Rozpor je ojpanková bratislavská legenda, ktorá bojuje úplne proti všetkému, samozrejme proti systému, ale hlavne vedie svetu vojnu proti fašizmu a za očistenie mena skinhead napríklad. Skupina naozaj dodržiava všetky zásady ilegálneho boja, je úplne mimo scény a keď na to príde, tak sa týmto fenoménom dokáže postaviť nielen hudobne, ale aj inými spôsobmi. My God. Electric Man je další vynikající skupina z Valašského Meziříčí, která označuje svůj styl jako hrubé zrno a myslím, že mají chlapci docela pravdu. Je to skupina, která je zábavná, úchylná a zvrácená, takže sláva. Oh my God. Oh my God. Tak pojďme. Prosíme živé kritiky, aby
nám řekli, jak to viděli oni, jak si užili koncerty. Ono je hrozně těžký vyjmout rozpor prostě z nějaký subkultury, předvíst je tady jako na pódium a odsmahnout je třeba proto, že nejsou skvělí hudebníci. Ale tak můžeme se bavit o čemkoliv, to znamená, no, že třeba můžeme říct, že prostě víc toho chtějí říct, jakoby těch svých vlajek, prohlášení, než hudbou, tak, že jo? Tak určitě, tak jako určitě tam platí, že to je jakoby víc politiky než hudby, to je jasný. V punku jsou taky viac prúdov. A z týchto viacerých prúdov sú, je napríklad, že politický prúd, čisto politické kapely, a potom je zase taký zábavný prúd, že apolitické kapely, ktoré spievajú len o pive a tak, a my sa snažíme zase robiť aj také texty, aj také. A možno dneska sme tu hrali viac takých politických, práve preto, lebo sme v televízii, a my sme tu hlavne, teda, aspoň ja som zamýšľal z toho dôvodu, aby sme tu propagovali ten antifašizmus a skôr tu angažovanosť našej kapely, čiže možno preto to tak vyznelo. To mňa možná trošku zarazilo, že než sa začalo hrať, tak už se vylepovali vlajky, jako. No jasné, že to vyšlo. Ještě promluví Glenn, mluv. Mně se právě líbila písnička Septic. A právě se... právě Septic, do které kategorie patří. Ano, to se nám tady mnohokrát stává, jako jo, že někdo pochválí někoho za něco, co vůbec jako je úplně mimo mísu, že jo. Skeptik, septik, jasný. On skeptik je, nedôveruje, pochybuje o pravde, ktorej iný verí a neč. Vidí obraz nepravý, počuje zvuk falošný, spochybňuje médiá, názory si ich nepreberá. Skeptik, skeptik. Tak never, kamarád, ťa zabije. Čo sa dá, tak to si prever. Priateľ neexistuje. Pochybuj, iba tak never, kamarád, ťa zabije. Čo sa dá, tak to si prever. Vernosť neexistuje. Dôveruje, pochybuje o pravde, ktorej iný verí a hneď. Presvedčenie má, jedným jeho skepsa. Každý pokaz pochybný, aj vedecky podložený. Skeptik skepsa, skeptik skepsa, skepsa skepsa. Skepsa, pochybuj, iba tak never, kamarád ťa zabije. Čo sa dá, tak to si prever, priateľ neexistuje. Pochybuj, iba tak never, frajerka ťa podvedie. Čo sa dá, tak to si prever, vernosť neexistuje. Ja som ešte jeden dotaz som chcel ja, že vlastne, keď sú tu iné kapely a spievajú o teplákoch alebo o pudingu, tak vlastne im vyčítate, že nič tým textom nedali a že text je veľmi dôležitá súčasť hudby, respektíve hudba je doprovod k tomu, čo chcú povedať. A teraz vlastne my sme tu chceli prezentovať. My máme texty rovné, priame, ktorými chceme niečo povedať a vlastne to je to, čo sa vám teraz nepáči. To nie je pravda, ja by nikto nič také nepovedal. Keď môžem hovoriť za seba, tak vy ste tu hlavne preto, že máte názor a že proste v tých textoch niečo je, takže to nie je tak, ako si si to zobral. No ináč musím povedať, že my sme tu v Ladi už mali veľmi veľa kapiel a vy ste boli asi jediná kapela, ktorá mala toľko fanúšikov, ktorí s ňou pricestovali, teda jedna z mála, nie? Ďakujeme za postrek. Vážime si to a ďakujeme všetkým ľuďom, ktorí tu prišli dnes a že nešli na Napalm Dead dneska. Jasne. Bo ja by som prišiel radšej na Napalm Dead. Thank you.
big money, I'll motherfucker party. Money, money, let's go money. Have a big money, I'll motherfucker party. Money, money, let's go money. Have a big money, I'll motherfucker party. Money, money, let's go money. Money, money, so let's go fuck. Já jsem byl v podstatě s obou těch part, jakoby, já tomu nebudu říkat skupiny. Jo, ty tomu neříkáš part, skupiny. No, já jsem byl fakt nadšený, protože z nich příštila ty emoce. Ano. A bylo to opravdu takový, jako v tu chvíli to bylo takový hodně hezký. To. Ale bohužel s hudbou to třeba bude mít někdy něco společného v tuhle tu chvíli. Možná jsou mezi nimi muzikanti, kteří to myslejí vážně, nebo kteří chtějí být muzikanty, ale v tuhle chvíli mi to tak doopravdy moc nepřipadá. Jasně, no. Je mi to líto, ale doopravdy ne. Ačkoliv třeba tadyhle chlapci, tam měli docela pár takových hezkých momentů. Občas se i trefovali ty hlasy jako a tak, ale jenom občas. A to se mi to ještě líbilo víc, než když jsem to slyšel z CDčka. Jaký byl rozdíl v tom, v tým? Moc se mi líbilo, co dělali na tom pódiu, jo. To opravdu mělo něco do sebe. Bylo to divoký, bylo to spontánní, bylo to, říkám, ty emoce z toho plíštily. Něco mě taková jako soukromá spartakiáda chvílema, jasně, jak bych to řekl. Ale hezký to bylo v podstatě. Opravdu, já bych je vlastně musel pochválit jako tu zájmově uměleckou činnost, nebo jak se tomu říká. Tady jde o to, že my fakt po tom týdnu v té práci se jdem vyloženě vypít, pobavit se a oni z ničeho nejde. A potažmo pobavit lidi. Jako. Proč vydáváte CDčka? A řeknu asi takhle, my jsme dostali takovou docela zajímavou výpověď loni od EMI. No, to bylo na základě čeho? Na základě toho, že se jim nelíbil nový materiál, v podstatě nové texty. A vy jste předtím vydali něco u EMI? Ještě předtím? Na základě starých desek nás firma oslovila a vlastně vydali nám v reedici vlastně staré desky dvě a chtěli po nás nové album. Dá se říct, že aby se tak nějak ušilo jakože na míru. Jo, ušilo na míru, co to je? Tak aby bylo dle předpokladu velké firmy, to znamená prodejnost, líbilo se Teenage Room a prostě aby to bylo in, jenomže prostě nebylo to tak. Dostali jsme výpověď, rád bych vyzdvihnul, doufám, že to bude vystříženo. Frantu Fialu, zdravím, CMI, víš, o kom mluvím, výborný jo. Člověk. Ten jediný z firmy si nás možná zastával, protože věděl, o čem ten punk je, respektive ta naše muzika, ale zase na druhou stranu bohu dík, že jsme si to mohli vydat sami, protože je to lepší ve všech možných směrech. Ve kterých? Kromě toho, že si samozřejmě děláte, co chcete. Chlape to. Není co řešit. A je velký rozdíl mezi tím, kolik toho prodá firma, která má dokonalou distribuci a všechny tady ty... Já myslím, že v dnešní době nemá smysl se bavit o tom, kolik toho firma prodá. V dnešní době, kdy se pálí, jo. Nemá smysl se bavit o prodejnosti. Je to o ničem. O tom zase mohli bavit někdy před 5-10 lety. Dneska se bavíme o ničem úplně jiném. A o čem? Zkus to popsat. Těžko říct. Z čeho kapela přežije, když neprodá desky? Jsou tady koncerty, jsou tady faktické honoráře. O tom to všem je. A potom z nějaké prodeje po internetu, který i tak je docela solidní ve srovnání s tím, na co by nás platila firma
procentech, jasně, a tak dále. Jasně. Čili není co řešit jako k firmám. V naší pozici kapely, v našich mezích, v našich normách, k firmě nemá smysl. Všechno, co je AB dobré. Všechno, co je AB dobré. Balu a plochin, bez milení nikdy nepochopím. Ten plochin si svým designem dupím. Neví co dělá to skupí. Já udal mi brachu za trochu prachu. Ne na darmo se říká mu prese. Lidi ho berou, ti co to berou, buď se berou s ním. Vidí to negrský. Bebebebebe předěl. Že chlapek není žádný cítěl. On se fikne, co se dá, negrajče. Chlapek není žádný cítěl. Je balu, na hru očích zdají. Každý je, že to gra, balu si film netají. A jeho se krám polotka a jeho fotr a rap. Když je vyží, pochopím, on se zvíjí fotrat. Poslouchá Hansen, spářil čila. Každý si říká, co je to za nebyla. Ale balu je od B, takže je v klidu, protože všechno, co je od B dobré. Všechno, co je od B dobré. Šaba na bašinu s bidi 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 bou. Všechno, co je od B dobré. Šaba na bašinu s bidi bidi bou. Biro tam izir, biro tam izira, biro tam izira. A be, beton, to je ono týpek jako Rom. Nechce se mu do práce, tak je to jasné. Vypali si fabriku a tím to jako hasné. A bo, já, to je koma. Je to uleťák, feťák a bufeťák. Vždycky mám píka a není to cigár. Pána bíra, zrovna já nemám. A bitches, to je diges. A bitches, tak to je bitches. Obaj s Bretem jsou nemocniční pracovníci na mrtvolách. Nešetřili, už nejsou panici, stali se nekrofily. Jo, já nevím, zda nekrofil, je by to hrálo všechno, co je od mě dobré. Všechno, co je od mě dobré. Šaba na vašiny, bidi, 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 bo. Všechno, co je od mě dobré. Šaba na vašiny, bidi, bidi, bo. Všechno, co je od mě dobré. Šaba na vašiny, bidi, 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 bo. Všechno, co je od mě dobré. Šaba na vašiny, bidi, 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 bo. Byla máma, Baťana od B, by byl Baťan, jo, na A, B, by byl B, jo, a funny, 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 I love you, funny, funny. A to malinko připadá, to souvisí s tou oblibou na těch koncertech a tak, víš, tak si vybavuju ty tancovačky, nebo já nevím, jak bych to řekl, kam vlastně si skutečně to publikum přijde zaskákat, ano, na ten rytmus, oblíbený rytmus. Jo, jasný. Oni jsou, stojím ho dodat. Groove, no. No. A tak si u toho poskakujou. Je to vlastně něco podobného, jako já ti ho tam našroubu, já ti ho tam dám, že jo? Ale je to o těch 50 let posunutý dál. Jasně. Jsme v třetím tisícletí, tak už je to, už to má tenhle, tuhle ambaláž, v tomhle jasně. případě punkovou, v tomhle případě takovej, řekněme, rap metalovou, nebo volvola, čo také. Nepatříme do žádného hlídla, které nasleduje nějakého vítra. Nepatříme mezi taký hajzlou, který chodí a smyla nutí do nočných majzlou. Nepatříme do schválenej většiny, která dneska radšej ostala bez viny. Nepatříme mezi takou mládež, čo si žije iba pre peniaze. Vieme z účastí, jako to rozprostí. My sa nevrátime, tam kam nepatríme. We'll be right back.
společnosti. My se nevrátíme tam, kam nepatříme. Nevrátíme tam, kam nepatříme. On je to opravdu takovej ten punk, takový ten úplně vzor 77, ten úplně nejprimitivnější. Hornický. Na tom se shodneme, že jo. A tenkrát ještě chodili punkáči a skyni spolu do hospody, to byla jedna banda, že jo. No. A ono je to v podstatě je to takový to oj, jak se tomu říkalo, že jo. A na druhou stranu, oni jak mají ty antifašistický hesla, tak mi připadá, že jakoby ty nácky chtěli porazit jejich vlastní hudbou. Jasně, vlastním výzorem. To není jejich vlastná hudba, to náckové zobrali, oj. To vůbec není jejich hudba, oni mají nějaký vlastní, nevím čo, už potom, když vytvorili, ani nemají nic vlastné, oni všechno len preberají. Čiže oni hrají aj ska, oni hrají aj rap už dokonca, oni hrají černou hudbu tým pádom, hej. A na Slovensku jsou nějaké fašistické kapely jako hudební? Ano, jsou, ale nebudeme jim robiť propagandu. Nebudeme jim, jenom. Jsou jako nějaké, jo. Jsou. Jasný. Tak. A samozrejme prihlasili si do takej miery, že bolo nakoniec tých fašistických kapiel tak veľa a urobili taký mediálny boom, že sa celkovo zatienilo celé to hnutie, ne? Ja som to zjednodušil hodne, no. Ľudia si to mysleli, že celý hoj je len fašistický. Ne? Inak celkovo akože skinecké hnutie a tá skinecká hudba, ten hoj, spojenie skinedov a pankáčov. My aj z toho dôvodu sme tak striktne antifašistickí, že v tejto scéne to nie je takým zvykom byť tak antifašistický. Skôr je to zvykom v anarchopunkovej scéne alebo v krastovej scéne. Krast to je istá odnož hardkoru. Kto akože nevie, keďže to je v televízii. Takže tam je to prirodzené, ale v tejto ojovej scéne, keďže bola tak tými fašistami zdegradovaná. Zdegenerovaná na ich úroveň. Tak sa to trošku z toho vytratilo, takže preto to tak chceme navrátiť. A samozrejme sú aj na západe antifašistické kapely dlhé roky, aj boli, aj sú, ktoré sú antifašistické. Mimo iné môžem spomenúť hlavne kapelu Oppressed, ktorá sa najviac pričítila o to, aby rozšírila hnutie Sharp do celého sveta. Ich spevák Roddy Moreno bol známy propagátor toho. A potom kapelu Blackers Aita,
ktorí dokonca vyšli potom aj akože na, na mainstream labely, na veľkom labely. Na majory. Na majory, na EMI a tiež boli striktne antifašistickí a propagovali to, to týmto spôsobom. Ďakujeme, to bolo hezky. Já si myslím, že se tady tím jako odpovídáte na to, co jste předtím tady někdo vyčítal rozporu, to, že má prostě nějaký vlajky na pódiu a že tu myšlenku tak propaguje. Prostě, prostě jim to asi jako není úplně jedno, co si lidi o nich myslí. A samozřejmě, když se někdo zapne televizi a uvidí tam prostě po pódiu běhat nějaký prostě plešky, který mají tričko, co máš? Máš zrovna Good Night White Pride, kdyby měl třeba Lonsdale nebo něco, tak prostě ta první reakce je strašná. Když za ním bude prostě, když za ním bude antifašistická akce, tak, tak ten dojem jako donutí aspoň přemýšlet. To je jako o to, to je že ľudia jako nie sú moc informovaní. Vlastne oni si prečítajú, oni sú sýtení iba z tých informácií, čo prinášajú médiá. A médiá sú hlavní, vlastne oni to skreslia všetko. Čiže není to nič, akože niekto by si mohol mysleť, že keď tam je White Pride, že je to akože práve že neonacistické alebo náckovské alebo tak. Je to práve že proti, hej, že dobrú noc, biela pícha a tuto akože panáčik a takové uspáva vlastne toho nácka, čiže to je akože preto. Tak, uspáva. Tak áno. Hezké. Já se bájím, co tak víc a vás, já miluju drogy a miluju klasy a měl jsem víc, nebo nečo věc, ale ujal mi autobuse, nemám autobus, já bojám se vůdcu, vždycky zvracím, proto se do kropu nikdy nevracím, si pojádu port, pojádku nedal, tačku podám, body dám, padám, padám, tačku podám, body, body dám, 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 padám. Vzduch země stává se země, hlava vypitá, hlava rozbitá, dusi, dusi, dusi dom, dusi dom, mám ale problém, špatně se na tom, no však pak je každá rada drahá, tak se to padá, než se to padá, bohy se zadby, byl policajní čuráci se nemají se vrát, no abyste se báli, po ránu tak ti škýtají ožrali, a já už to nedám, na zem si lehám, dá už to nedám, na vesku padám, na vesku padám, pane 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 pane. Pane pořád, nedám se jistě na ty děj komat, vrýt do patříte na ten, skoro každý den hovden. Pěšky na kole, všude, doma venku, v hospodě, fenomén, rodin, to víte se stane, někdyž vás přijde na mne. Ja sa vrátim ešte k tomu EMI. Neviem, či ste preberali to, že EMI vydáva kapely, ktoré majú vulgárny slovník bez problémov. Vyrajča, kontrafakt, kontrafakt. Víš, nebo ty. Prečo akurát? Pitomosti. Prosím? Supercrew a tak dále. My sme byli docela svojho času srovnávaní ze Supercrew zrovna, pretože možná sú tam části prostě těch textů. Ale tady si stále lidi neuvědomují jednu věc, prostě nechci teď urážet kapelu, která s náma dneska hrála. Perfektně odehraný punk, v pohodě. Ne, mě jde o to, že z mého pohledu to až moc žerete. Prostě myslím tě teda tu politiku. Zkuste to nebrat osobně, bavit se o tom jenom, jak ne, úplně v klidu, prostě v pohodě. Díky. Nám o nic ničeho nejde, než prostě, abych se přiznal, v posledních, jezdím už nějaký ten pátek, teď je to vyloženě na té bázi, že my se sejdeme opravdu, zkoušky v podstatě neexistují, musím se přiznat, že teď před koncertem, teď tím televizním byly nějaké dvě, tři asi, ale jinak se neskouší absolutně vůbec nikdy. A tu jde jenom o to fakt po tom týdnu, kdy všichni kluci jsou někde zaměstnaní, tu se jedem vyloženě vyžrat, jedem se pobavit.
udělat bordel. Přijezdíte strašně dlouho na koncert, stojíte na každý benzínce a tím pádem no, všude přijde to 3 hodiny pozdě. Tady měli být z Valmezu do Ostravy, to nějaký 60 kg, my jsme to jeli 3 hodiny, prostě. Ale jako... My jsme to išli z Bratislavy. Zájmově umělecká činnost. Ale úplně. Cítíš sebe zlost, starou slávu zlost, velkou nespokojnost. Kurva, jak jsou nasratý, a tak pre radost. Aniele pre radost, aj lepší budoucnost. Zajmě a musí pomci. Bože mi pomsta, pomsta je fajn. Aspoň budem lepšie spať a božno. Vedím aj svet, vidím si sám. Na tvojich byči mi zavisia. Bože mi pomsta, pomsta je fajn. Aspoň budem lepšie spať a božno. Vedím aj svet, vidím si sám. Na tvojich byči mi zavisia. Bože mi pomsta, pomsta je fajn. Postaje fajn, postaje fajn, postaje fajn, postaje fajn, postaje fajn, postaje fajn, postaje fajn. Takže to, že si hovoril, že, že to žereme alebo tak, akože tak môže byť, áno, že tak pôsobíme, ale zase chcel povedať na druhej strane, že mne sa ľúbia aj, že je sranda a tak, lebo, vieš, napríklad, že ja tiež nemám rád, keď je niekto, že len politika, politika, a možno my teraz áno, tak pôsobíme, akože pre vás, ale tiež to nemám rád, keď niekto len vážny a není s ním reč o srande alebo tak. Napríklad vy, keď ste hrali, ja teda takú hudbu nepočúvam. Ja ani by som nežil asi na váš koncert, keby to nebolo zadarmo niekde, že v lete, vieš, nejaký festiak alebo čo. Ale keď ste to hrali, tak to nič proti, vieš, ale akože, chápeš, no tak ja fakt počúvam inú hudbu. Hodne, ak ste hrali, tak jak som počúval ten texty a ten spev a tak, tak fakt som sa bavil, že fakt som sa smial. O tom to je, o nič ničoho nejde. Tak nemáš kamarády, od rána ležím v postele, asi brzo zhebno. Jde vedle hláku, leze mi na bedno. Aj žít už mi vyšrachla skla. Šel koupit do obchodu zase, žene se za jednu hodinu. No a tak na kurvu se nebo svou rodinu. Bali jointa, bali bali jointa, pojď balit se mnou, buďte sranda. Prý je nový zákon, slyšel jsem tomu spodě, o 20 jointů u sebe, no to mi kouří pohodě. To mi kouří sám. Jo, je to pro moc potřebu, nevidím to jinak, než jde takhle na medu. Já mám totiž chorobu, pak je znovu chorobu. A pak je znova choroba, to není žádná náhoda. 40 deka. Ty nevíš, co je detox. 40 deka. A já ti dám potavě. D-R-Z-H-O-R. To jsem CZD. To se ví, to ví. Ať zjíš tu sport na kmen i her. Zoro bych stříte. Lidi, je třeba kvér. Nebo děta na ten mach. A lidi mají stres. Lidi, nikdo se tam vyzná. City. D-R-Z-H-O-R. Říkej, teď vím, o co jde. Za šotském getu, to taky takhle funguje jenom v getu. Tam jsou jiné zákony, no mám jiný špálem, nosím zase rozpozávaný. A bude to tam aj se dělá, to getu vidět. Za tolik chuci getu se to nemusíš stydět. Nezachovej klid, radši musí pít a vždycky si dát, je to dají drát a je to zdát. Kopor! Na politiku sere, ulič si může kde já chci a co chce. Ten zákon vedlo mi a paty, ignoruju taky. Taky. Nebo si to mama dělá, to taky zežere. Já se si to nevím, jestli mě to vůbec nesere. Mě se to netýká, takováhle politika. Rád si si zajdu na legálního bubáka. Díky moc. Jedna z posledních věcí. Já třeba to vidím tak, že to, co vy děláte, je absolutně dokonalé klišé, které je dobré jenom v tom, že vy opravdu si děláte fakt, co chcete. Ty se zmrtvíš na benzínce, přijde to 6 hodin pozdějiš, tamten se s někým porve, tamten ten leží, jo? A to je na tom to dobré. Jako, ale že... tak to, že se porve, není dobré. No dobře, ale je to, ta autenticita, to je ta jediné, co tam jako je dobré. Zažil tu správnou. Šlo se do televize, takže ty zkoušky byly a
A kluci se snažili, protože jinak je to Vláďa, to kladelko dredové, které tady někde se potuluje, polehává, tak... Ten výrečný pán. Tak prostě je normální, že ho necháváme na co druhé akci, prostě dopravuje se sám vlakem, jo, má druhý den, má režíku. Jasný, a že půlku koncertu nedá prostě. Jasný. Ale lidi to čekají prostě, oni ví, že prostě bude show, že bude prdel, prostě, že tam odpadne a oni se na to těší. A když, to ne, když tomu nedojde, já tak jsem se na to netěšil teda. No já ti věřím, Petr. Není to už moc zavezujúce, že oni musia chuďatka vždy prísť neskoro, vždy sa musia ožrať, aby boli všetci spokojní. Je to jedno. Akorát zajímá, jako neberte to nějak hnusně teď, no, ale jestli třeba jako kluci v kapele vědí, co se tam děje, nebo ty to opravdu, ty prostě úplně za ně mluvíš úplně o všem. Je pravda, že jako jestli vědí, co plánujou a kdy má nějaký koncerty a tak, nebo jako... Máš pravdu, tak z takových 70-80% řídím já. Ale to, co produkují, dělají fakt oni. Jo, jo. Já mám na starost jenom fakt tu prostě manažerskou stránku a ty mediální věci. Tu náplň dělají oni, ten obsah. Jo. A ten obsah dělají oni. To. Takže oni tady dělají bordel. Já to snažím kočírovat jenom. On je přiveze, odveze. Já tady přivezu, odvezu, to je všechno. Kolik koncertů třeba odohrajete za rok? No, priemerne tak 3 do mesiaca, no nie, 2 do mesiaca, málo. A celkovo sme mali nejakých 100 koncertov, 101 dokonca, to viem presne. Tak to není tak málo, ste na Dalmatinu, co? Robíme si aj kroniku, takže to máme nejak... Máte kroniku? No, jasné. Tak hlavne máme problém s tým, že všetci robíme a hlavne bubeník má problém sa uvoľniť z roboty, takže my moc nemôžeme, že turné alebo čo. Nejak tak, takže no, nejsme moc schopní, no nevieme si to nejak vybaviť. Ale o to viac sa tešíme proste na každý koncert, že ktorý je. Jo. A tuto potom bola, tuto som tak započul, že ako oni pristupujú k tomu, no. Tak náš album posledný sa volá Organizovaný punk, tak my sa tak snažíme k tomu pristupovať tak trocha profesionálne. Proste, že sme tu boli načas, boli sme tu skôr, mávame skúšky, lipneme si na tom, aby to bolo kvalitné, aby sme čo najlepšie odohrali v rámci možností, jasne. Samozrejme, hej. Smaňovať a pořád a pořád nedělat nic jiného, než zapali dořák, pracovat ten jeho čestí v továrně. A s keňou na hlavě. Hlavně tam si radši kus hlavně, dělejte tu práci, teďka někdo jiný za mě, jsem úplně nad něm. Finančně jsem na tom úplně, prakticky jsem úplně nad něm. Kurva jointa. Jsem úplně na mě. Pojď, pojď, pojď. A tak dal bych pokačovat
Jakou, jak to je? Řekněte nám teda elektrojmenu, zkuste nám říct nějakou výtku nebo něco. Oni čekají na výtku. Já k tomu nemůžu mít moc výtky, jo, protože já si myslím, že to není ještě v té rovině, aby o tom vlastně šlo v nějaký jako vážnější podobě diskutovat, jo. Protože si myslím, ale třeba, jak jsem říkal, mně se tam spoustu věcí, já bych si rád mluvil o tom, co se mi líbilo. Nechce, ale kurva, no. Může kritikovi něco líbit. Ale i takový pády jsou. Zaslechl jsem správně, že hudební kritik řekl o elektrickém pánovi, že něco bylo dobře. No, třeba ty perkuse se mně právě líbily. Pánové a přátelé, tak to chce podvést. Ty jsi párek, ty chceš hamburger, tady jsi párek, ty chceš hamburger, tak se kurva parede a nechceš hamburger, a ty jsi párek, ty chceš hamburger, a ty jsi párek, ty chceš hamburger, a ty jsi párek, ty chceš hamburger. Oficiálna dneska hnedka brzo zána, dám si na to skupit superno oregán a spoustu humru do hamburgu si dám. Nepřejdám se, protože jsem těch pán. Krevety, spagety, olivně do víně, ať nevypadá víně, že nechvám než jedu síně. A z toho všeho jídla už jsem celkem omlád. Afridení Čech, Afridení Kofrady, si jeden apský a je po mně konec. Afridení Čech, Afriel Bánec, když se něco zadrbo, tak opíchej mu zadek. Píši se na hamburga, ty chceš hamburger, a ty si páre, ty chceš hamburger. Neodolatelná na celý život, kluba zapamatovatelná. Špagety si dám, to si pochutám. Horý síru, čiru, čísu a kbíru. A není to se než teď každý den. A když chceš hamburger, tak si kluba párek. Když chceš hamburger, nejsi párek. Když chceš hamburger, nejsi párek. Když chceš hamburger, nejsi párek. Když chceš hamburger, tak si párek. Když chceš hamburger, nejsi párek. Když chceš hamburger, anebo párek. Když chceš hamburger, anebo párek. Jumbo, kloni, mongo, Kenya, kombo, afrodiziakum, nemá bongo, ale mě obchod. Chodí mu tam lidi na jídlo nebo na pití, přikázející ladový, odkázející si ti já. U Afriho dělá od doktora Hera Segra, ale ukradl tam pizzu, je už tam nedělá. Afri je nekompromisní, když se děti dá ti pěstí, nakopé ti zadek, proto ti dám párek. Hamburger, anebo párek, když chceš hamburger, tady si párek. Když chceš hamburger, tady si párek. Když chceš hamburger, zase se pár Mňa ešte zaujíma taká vec, teraz trošku odbočím, lebo to, že bojujete proti fašizmu, je podľa mňa úplne správne. Navyše, zdá sa, že v poslednej dobe na Slovensku je to naozaj stále hustejšie. Myslím si, že podobne v Čechách ináč. Ale prečo Ďakujem. Tak málo kapiel bojuje napríklad proti komunizmu? My sme mali skladbu proti komunizmu, teda aj máme, aj ju hrávame, volá sa Nezabudneme. Čiže tá hovorí o tom, že ja som síce mal 9 rokov, keď skončil komunizmus, čiže moc tu vyprávať o tom nemôžem, ale tak akože predsa som niečo zažil a pochádza dokonca z rodiny, ktorá bola dosť postihovaná komunistami. Môj pradedko bol v Jáchymove, tam robil, v lágri, čiže žiadna sranda. A takisto aj, takisto aj potom babka, ako jeho dcéra, mala dosť problémy, ne? Ich vyhadzovali z robot a neviem čo. Takže akože v tomto je to jasné, ale hlavná vec, prečo budeme proti fašizmu, je preto, že komunizmus už tu v podstate není nejaká reálna hrozba. Však na uliciach sú fašisti, my sa stretávame s neonacistami, áno? Oni chodia napadávať naše koncerty. Ja keď som mal 15, mňa fackovali, o 5 rokov, o 10 rokov starší ráckovia, ktorí nás naháňali. Ja som bol malý pankáč, ja som vôbec nechcel nič riešiť, chcel som ísť von a sa baviť vonku alebo čo, a proste ma naháňali, tak vo mne to vzbudilo nenávisť voči ním. Ja som nemal problémy už s komunistami alebo s tým, takže to je dôvod, prečo bojujeme proti fašistom a ne komunistom. Fašisti to napadajú alternatívnu mládež od roku 91 alebo odkedy, pankáčov a ja neviem, dlhovlasých, všelijakých metalistov, napadali nácistky nedi od roku 91 oveľa viac, než
než robili nejaké rasové útoky, pretože na pankačov sa každý vysral, polícia to neriešila, keď dostal pankač na hubu, hej, ale keď dostal cigáň, tak samozrejme už to bol rasový útok, čiže už by to viac riešila. Ťažko snáša, keď fašista sedí v krčme, do ktorej chodívam a ja. Ešte viac ma sere, keď sa niekto z mojich známych fašistu zastáva. Nemôžem sa už ale dívať na fašistu, čo sa hrá na kamaráta. Fašisti sa snažia dostať do každej sféry života, aj medzi vás! Narážíš ještě na jednu věc, která je jakoby historicky zajímavá s tou hudbou, kterou tady kluci hrajou, teda nějaký street punk. To je vlastně, když ta scéna se vytvářela na konci těch 70. let v Británii. Jo, a když se ten street punk, ten punk ulice, když se nějakým způsobem začalo kvůli Národní frontě tam politizovat, jo, tak byly kapely, který byla kapela Screwdriver, která byla teda nacistická, ta se zaštiťovala nálepkou Rock proti komunismu, jo, RAC, to je v podstatě synonymum pro white power, pro prostě náckovskou hudbu. A proti tomu stály samozřejmě normální street punkový kapely, Sharpové a punkový kapely a skáty byly RAR, Rock Against Racism. Jo. Takže to bylo jako říkat klukům, jako, aby měli prostě ve stylu, který hrajou, aby měli prostě nějaký písničky proti komunismu, tak to může vrhnout do nějakého světla, který je to prostě balancování na tenkým ledě. Chtěl jsem říct to, že to není až jako, myslím, tolik jejich boj, ale to je jako mu nějaký vnější bojem, jako je ten prostě boj o to, že se cítí být součástí nějaký subkultury, která je často prostě špatně interpretovaná. Až do konca života! Žijem dušou, ale hlavou, tak pod so mnou, touto cestou, skús žiť život. Zeptám se, Vojta, jak vidí budoucnost obou kapel, stručně. Budoucnost už není to, co bývala. Že? Děkuju, zeptám se Honzi, co říká na budoucnost strukturovaných punkových směrů. Já myslím, že jako Electric Man mají budoucnost někde na nějakém detoxu. A ještě budoucnost rozporu. Já nevím, já myslím, že kluci mají dost jasno v tom, co chtějí dělat. Prostě objíždějí kluby, budou fungovat v rámci té subkultury a už je to přestane bavit, tak se na to vykašlí. Děkujeme všem, děkujeme. Dobrou noc. Vidí, čo v hlubě,
a myslím, že to vím, všude NMDM. Vidíte neodakšíva první na tahu, vypadá jak hajný a má husté designy. Nemohu pochopit jeho povahu a nikdo normální není v jeho okruhu. Jenom sami dilefy a taky humusáci, tak to má vypadat, a když se uli práci. Fidel Castro, huli Havanu, ale ne marihuanu. Fidel Castro, huli Havanu, ale ne marihuanu. Co myslíš, i Havanu kouří na kokainový plantážík. Panuje se párku ty atentátů na prezidenty jiný konkurenčí státu. Jen nebo se můj starý dobrý kámo Fidele, zdáš se být veselý, máme tě prdele. Zalez za domů a napusí orkovanu, zavolej bakure a zapus Havanu. Fidel Castro, huli Havanu, huli Havanu, ale ne marihuanu. Fidel Castro, huli Havanu, huli Havanu, ale ne marihuanu. Fidel Castro, huli Havanu, huli Havanu, ale ne marihuanu. Fidel Castro, huli Havanu, huli Havanu, ale ne marihuanu. Fidel vyhuluje Havanu pod dávkou halucinogenního dragonalu. Marihuanu doporučoval mu účer, přijde na Parkinsona, teď pomůže mu. Armatuje kámoš, popuruje Kubu. Fidel nasazuje nad hektolitry rumu. Zlomatu na stěst, na čest jde pep. Rozbije si umu a zlomí si ruku. Fidel Castro, huli Havanu, huli Havanu. Děkujeme mockrát. Ale tohle vyčela. A to bylo poslední věc.